Tak, dneska myslím, že velmi dobrý zápas, jo? Úvodní zápas toho semifinále. My jsme měli zase pomalu 10 dní pauzu, trošku nešikovný ten los, protože ty mančafty, co hrajou delší série, tak mají taky dostatečný odpočinek a my ho máme zbytečně moc dlouhý. Jo? Takže trošku do toho jdem nerozehraný, ta první třetina byla bezvadná, uhráli jsme si 1-0, soupeř hrál velmi dobře, taková vyrovnaná první třetina, od té druhé třetiny už jsme začali mít trošku převahu, pak jsme to proměnili do gólu, takže jsme to uhráli na 4-0, no a tu třetí třetinu jsme měli do 10. minuty pod kontrolou, hráli jsme super, pak jsme tam udělali zbytečně takový dvě malinký chybičky a soupeř to potrestal, jo? Takže trošičku ten zápas se, nechci říct, zdramatizoval, ale trošku se ještě musel dohrávat, ale pohlídali jsme to, máme první bod v semifinále, za mě dneska spokojené, zkusí to odehrát bezvadně.